U mikrofonu je David Štumer. Jak hodnotíš to utkání, ty se vracíš po delší době, když jsi byl nemocný, tak víceméně jsi byl i dalším klíčovým hráčem tohoto utkání. Ale tak klíčovým hráčem. Já si myslím, že jsme konečně podali týmový výkon, bylo tam vidět to srdíčko, ta obětavost. Vlastně soupeře jsme víceméně k ničemu celý zápas nepustili. Tuším, že to při hře 5-5 to bylo 4-1 pro nás, takže což upovídá o všem. Dostali jsme pak nějaký ty goly v té přesilovce, pak v tom 6-5. Takže myslím si, že ve hře 5-5 jsme k ničemu vážnějšímu nepustili. Všichni tři lény hráli suprově. Takže za mě konečně asi dobrý týmový a odbojovaný výkon. Ne? Brno hrálo polovinu třetí třetiny bez brankáře, dalo z toho jednu branku, potom se jim povedlo ještě teda s brankářem snížit na další gol, ale vy jste díky tomu, že hráli bez brankáře, dali dvě branky do prázdné. Myslíš si, že tady to bylo taky klíčovým momentem toho utkání? Já si myslím, že v tom 6-5, myslím si, že jsme to hodně dobře bránili, my tam víceméně žádnou šanci neměli. Čekal jsem trošku, že vymyslejí něco jiného, oni prakticky 15 minut hráli pořád to stejný, i když to nefungovalo. Bylo vidět, že tam asi jsou problémy nějaký vnitř týmu, vypadalo i tak podle toho jejich chování na tom hřišti, takže myslím, že i tohle nám pomohlo. A určitě ty dva góly do té prázdné brány určitě pomohly, dodal nám to takový větší klid, takže určitě nás to vzbudilo. Tak u mikrofonu mám nejlepšího hráče Brna, Josefa. Pepo, řekni nám, jak by si hodnotil utkání? Víceméně to bylo velmi dlouho vyrovnané, ale potom Ústí vedlo 4-2 už se to začalo lámat. No, ta první třetina byla zase vyrovnaná, tak jak ty naše poslední zápas si poslední dobou, kdy to je, nevím, 1-1, 2-2, 2-1 prohráváme. Prostě vyrovnaný a pak přijde nějaký zlom, kdy v druhé třetině většinou dostaneme buď úplně strašně nasypáno, nebo dostaneme nějaký dva rychlý góly, který nás položí a pak už se z toho nedokážeme vyhrabat. A dneska byl ten zápas jako de facto skoro úplně stejný. Vy jste celou třetí třetinu, pomalu polovinu třetí třetiny hráli bez brankáře. Mysleli jste si, že byste mohli to Ústí dotáhnout, byla to jenom ztráta tří branek. Jednu branku jste víceméně i dali. No, já myslím, že už jako nebylo na co čekat, že jsme trenéři to chtěli zkusit. Myslím, že se nám to podařilo stáhnout, protože ve hře 5-5 už jsme pak byli takový, už to nebylo ono, takže sáhli tady k tomu. A akorát zase našima, myslím, tam dvouma chybama, kdy jsme zbytečně jako ztratili balon, tak jsme dostali jeden nebo dva góly do prázdné brány, no, což ten zápas úplně už jako rozhodlo. Brno má ještě teoretickou šanci, nebo nejenom teoretickou, ale furt reálnou šanci se uchránit před playdown, co je bude třeba změnit na ty poslední čtyři zápasy, tři? Tak nad tím přemýšlíme už asi 20 zápasů, takže když jsme to viděli, tak to změníme, ale v tuto chvíli prostě asi neví nikdo z nás, co máme udělat pro to, aby se to tak nějak jako zvedlo. No. Tak jo, díky.